Čau, já jsem Tonda a před nějakou dobou jsme natočili video, kde jsem mluvil o tom, jak dávat dárky speedcuberům a byly tam vlastně doporučení na nějaký nesoutěžní kostky a příslušenství, které jsou vhodné dárky, protože soutěžní kostky chce každý vybrat sám. No a v tomhle videu se podíváme na ty nejlepší soutěžní kostky. Zaměřím se hlavně na 3x3 a ostatní kategorie zmíním jenom, když tam bude něco, co stojí za zmínku. Na úvod bych chtěl říct něco o tom, v jaký situaci teďka jsme jako speedcubeři. Budget kostky se strašně rychle posouvají kupředu. My už dneska za 250 Kč si můžeme koupit magickou kostku, která 2 roky zpátky by byla nejlepší. Moje první dobrá kostka byla Velom GTS. Ta první Velom GTS, ne GTS 2, ne GTS 3, nemagnetická. Byla to kostka, která stála tehdy asi 500. Neměla magnety, neměla žádný příslušenství, měla normálně šroubováček a šroub. A byla super v té době, ale dneska už by oproti těm kostkám neměla nejmenší šanci. Říkám to, protože ty kostky už jsou tak dobrý, že nemá cenu řešit, jaký mají corner cutting, jestli jsou prostě dobře nastavitelný a podobně. Dneska už se kostky vybírají hlavně podle feelu, protože všechny už mají tak dobrý corner cutting a tak dobrý ostatní vlastnosti, stabilitu, že bych těžko hledal v tom, co máme v nabídce, něco, s čím bych se bál jít na soutěž. Takže v tomhle videu já nebudu ty kostky rozebírat moc dopodrobna, jen vám v krátkosti ukážu, jaký mají feel, jak se otáčí, jaký mají zvuk, a abyste měli trošku představu, a nechám na vás, abyste si vybrali. Začneme teda 3x3 a vezmeme to od těch nejlevnějších. První je RS3M 2020, která stojí 250 Kč. My tady teďka bohužel nemáme po ruce, ale je to neuvěřitelná kostka. Nahrazuje main dokonce některých lidí, jsem slyšel, soutěžní, kostka za 250 Kč. Což je krutý, protože Guanlong, první začátečnická kostka, stojí 200, takže dneska už vůbec nemá smysl kupovat začátečnickou kostku, protože za 250 můžete mít normální soutěžní main, kterou spousta lidí používá. Takže já vám teď bohužel neukážu, ale tahle kostka je první moje velké doporučení. Druhá je Little Magic M, která stojí 300. To teďka taky bohužel nemám po ruce, ale všichni jste už, myslím, zkoušeli tu nemagnetickou verzi, ta byla docela populární, protože to byla tak nějak první z těch levných kostek, která byla fakt dobrá. Byla docela jako volná, nebyla moc jako stabilní, ale za tu cenu byla super. A magnetická verze té stabilitě pomáhá, takže podle mě na tenhle seznam určitě patří. Třetí kostkou je Guhong V3M, už tady mám po ruce. A je to kostka od Dian, takže jsem si přinesl rovnou i nějaký papír, abych si trošku očistil, abych neměl pozbytek umaštěný ruce. Stejně má, ale to je život. Ta kostka je extrémně tichá a hodně plynulá. Mně se na těch dánkách v poslední dobou líbí, že jsou strašně plynulý. Ten Guhong je extrém. Ale tahle kostka má trošku podobný feel, není úplně tam jako ten Gyun, ale působí tak jako placatě zevnitř, nebo jak to popsat. Hodně se mi to líbí. Ta kostka stojí 350 Kč a myslím si, že spoustě lidem by se mohla líbit, protože tady ten feel je dost takovej unikátní. Další tady mám Valk 3M. Je to klasický V3M, není to Power, není to Elite. Ten je přijde super, protože je to strašně univerzální kostka. První Valk byl dost takový revoluční a tenhle je akorát magnetická verze, takže úplně stejně super, akorát má ještě magnety. Kdybych měl někomu naslepo vybrat kostku, tak vyberu Valka, protože všechny ty ostatní kostky jsou hodně specifický. Některé jsou rychlejší, některé mají zase takový jiný feel, ale Valk je prostě uprostřed. A je taková prostě univerzální a myslím, že nejvíc lidem rovnou z krabičky sedne. Jo, mimochodem ty kostky jsou rovnou z krabičky. Teda zrovna tenhle Valk nám promazal Tomáš Nguyen ve videu, jak namazat kostku pro pokročilý. Ale ty ostatní kostky jsou rovnou z krabičky, takže nesuďte podle toho, jak jsou nastavený, protože nastavený nejsou. Tak jo, tohle je Valk, je to klasický valkovský feel. I zvuk, je to prostě super kostka. Třetí tady mám Velom GTS 2M. To už je docela stará kostka, ale podle mě pořád na tady ten seznam patří, protože mě přijde super. Je to něco jako Valk, ale trošku rychlejší a má trošku jiný feel, takže taky podle mě i silná stránka je v tom, že je docela univerzální a sedne podle mě všem. Z krabičky je teda dost podivně nastavená. Je to i slyšet, že je dost suchá.
Jo, asi nemám co víc k ní říct, je to prostě super kostka. Líbí se mi, jak je rychlá, ale zároveň není moc rozlítaná jako některý gun kostky. Takže myslím si, že pořád patří do seznamu nejlepších soutěžních kostek. No a teď tady máme už zmíněnou Tengyun. Vybral jsem první verzi a vybral jsem magnetickou verzi. Ta druhá verze mi přijde trošku slabší než ta první, i když pořád z krabičky je teda strašně naolejovaná. To je neskutečný. Mně se ta kostka strašně líbí. Moje main je pořád ještě Gun 354M, protože se mi líbí ta malá velikost, ale docela seriózně zvažuju tu Tengyun M první verzi. Některé kostky mají takovou vlastnost, že ať už je ta strana jakkoliv nedorovnaná, tak pořád to tačí stejnou silou. Tohle má společný s tou mojí první dobrou kostkou Veilong GTS. To byla myslím první, u který si toto pamatuju. Tady to dělá úplně perfektně. Jde strašně plynule, strašně potichu. Skoro se neseká. No a dál už se dostáváme do těch dražších, ale zároveň lepších. Mám tady Valk Elite M. Tentokrát v černé verzi. Já vám to poslechnu zase. Musím říct, že tady ten vlak není moc dobře nastavený. Tady ten přímo tenhle vlak, co tady mám, tak je z krabičky nenastavený a byl tady v shopu nějakou dobu na vyzkoušení. Takže je to na tom poznat, že není úplně dobře nastavený, ale ty vlastně tam pořád jsou poznat. Je tam ten klasický feel valkovský, magnety jsou podle mě úplně superově vyvážený, že nejsou ani moc silný, ani moc slabý. Krásně to chytá. Já teda nemám moc přesné otáčení. Tady teďka bohužel při té ukázce vám neukážu asi úplně nejlepší světle, protože není dobře nastavený, ale rozhodně na tenhle seznam patří. Co stojí za zmínku téhle kostky, tak je to myslím první kostka, která měla magnety i ve středech, že mají magnety mezi středovými a hranovými dílkama. To tomu dává ten zvláštní feel, který se mi docela líbí. A i když tam je milionkrát víc magnetů než v ostatních magnetických kostkách, díky tomu, že jsou vlastně ve středech, ve hranách a ještě jsou tam klasické magnety mezi dílkama, tak pořád je ta kostka lehčí než první Valk, což je hustý. No, dostáváme se k té úplně asi nejočekávanější kostce, Gun XS, Gun 356 XS. Je to prostě neuvěřitelná kostka. Mě trošku mrzí, že ji nedělají ty 54 mm velikosti, protože to bych hnedka bral. Je úplně extra lehká, já to nedokážu ani popsat. Nevím, jestli jsem vůbec někdy zkoušel kostku takhle lehkou. Jeden z důvodů, proč tomu tak je, že tahle kostka už nemá vůbec kovový střed, jestli se nepletu, nemá vůbec šroubky, žádný kový součástky, jsou tam jenom, je tam prostě plastový kor a díky tomu ta kostka je úplně extrémně lehká. Teď je nastavená dost povoleně, takže trošku rozlítaná. Ale ta váha je úplně neuvěřitelná, ty magnety jsou neuvěřitelný. Má ještě navíc tady nastavitelný magnety, má nastavitelný samozřejmě sílu pružinek. Ty poslední systémy od Gun nastavovací podle mě byly super, že tam bylo hodně možností, ale bylo docela pracený se v tom vyznat a ve skutečnosti to nastavit. A tady tenhle systém mně přijde, že má stejně možností, ne-li víc, protože tam jsou pořád ještě ty magnety nastavovací, ale už není tak těžký to udělat. Není tak těžký si tu kostku přizpůsobit. Ještě mám jenom poslechnout. Jo, prostě tahle kostka si myslím, že bezkonkurenčně je ne-li nejlepší, tak jedna z nejlepších. No jak jsem říkal, že zmíním i ostatní kategorie, kromě 3x3, když tam bude něco zajímavého, tak tady mám ještě dva hlavolamy. První z nich je ještě magnetický klok. O tom už jsem mluvil v jednom jiném videu, ale je to prostě úplně revoluční klok. Strašně přesný, strašně stabilní, je to prostě nesrovnatelný s tím, co jsme měli doteďka. Takže pokud máte tu šanci, tak si ho doporučuji vyzkoušet a podle mě žádný jiný klok za to nestojí teďka. A jako druhou tady mám Pyraminx, Gun Pyraminx. Nevím teďka, tohle je verze a já Pyraminx moc neskládám. Samozřejmě ho umím složit, nesoutěžím mě, není to moje kategorie. Ale líbí se mi na něm, že má mechanismus trošku komplexnější, což u Pyraminxu se mu ještě neukazovalo. Nebo aspoň já si nejsem vědomý, že by bylo moc různých systémů pro Pyraminxy.
Takže i kdyby to nebyl ten nejlepší Pyraminx teďka soutěžní na trhu, tak se mi líbí, že to jde tím směrem, že i u těch Pyraminxů budou mít víc možností nastavení. To je ode mě všechno. Jestli si myslíte, že tady patří nějaká jiná kostka, kterou jsem nezmínil, nebo jestli nesouhlasíte s nějakou, kterou jsem zmínil, tak mi to napište do komentářů a uvidíme se příště. Čus.